Každý masopust má své tradice a každá obec tyto tradice dodržuje. Některé obce dodržují pouze koledu a večerní zábavu. Jinde se dodržuje i takzvané střílení masopustu. Tuto dávnou tradici, tedy střílení masopustu, dodržuje jako jedna z mála i obec Soběnov. Letos jim masopust vyšel na úterý 17. února. Po tradiční koledě se všichni zúčastnění sešli v místní hospodě na návsi. Tam probíhala tradiční zábava, ale všichni se již těšili na samotný průběh střílení masopustu. Kam až sahá tato tradice, nám pověděl syn starosty a tancmajster večerní zábavy Josef Čabela. Střílení masopustu je vlastně zahánění toho masopustu, je to taková už tradice, jak jste říkal, už ta stoletá, co vím od svýho dědy a táty. No. Jinak držíme to furt v tou úterý. V 8 hodin večer vyšli koledníci na náves, kde v jednom šiku dopochodovali až k památníku padlým hrdinům. Těm vzdali čest a to byl okamžik, kdy masopust utekl. Dohnat ho nebylo jednoduché a ani se to nepodařilo na první pokus. Ovšem místní ve snažení nepolevovali a nakonec ke střelbě přeci jen došlo. Když si ovšem Soběnovští uvědomili, co vlastně spáchali, naložili masopust na nosítka a odnesli ho zpět do sálu místní hospody. Tam začalo oživování masopustu za přítomnosti samozvaného kněze. Po výčtu všech hříchů a pořádném pokání se naštěstí masopust podařilo vzkřísit a můžeme si tedy být jistí, že koledovat se v Soběnově bude i příští rok.